Keď ti gamer povie, že skoč z mostu, tak skočíš? Jo. Dáte, že si ja vás vítam pri ďalšom pokračovaní minihier s Javom a tentokrát tu máme Dead Runny spoločne s Gamerom a Killom. Čaute, hoši. Ahoj a pst. Když ti řekne Killo, skoč z mostu, tak skočíš? Yes. Lebo už hrám. Čaute, krpci. Já Čau, krpec. Jo, ty jsi takový malinkatej, jak v reálu. Jo, já jsem najvěc špuntový. Zlátučky, malučky. Prosto milonky. No, já bych chcel každý mať jako domáce zvěratko. Takovej bobásek. Takovej špunt krpatej prostě. Puntík. Oh, šmejdi já jsem to prožil. Strelili ma rovno medzi oči. Nice. Kurde! Byl jsem prvý. Point. Jo, já tě vidím, jak tady běháš jako malinkatej špunt. Však ano, to mrtvý. A teď si doběh. Kámo, bol som reálne prvý. Ja bol taký první. A znova padám, ale ja sa stále držím hesla, že prví bývajú poslední a poslední bývajú prví, takže verím tomu, že on sa to celé heslo. Otočí. Není to blbé heslo, je to niekedy pravdivé heslo, hlavne v Deadrunu. Ne, ešte by to potrebovalo nejaké číslice a minimálne jeden veľký symbol a jeden špeciálny. Ty kráso, to je dobrý tohle. Hoši, tahle mapa je fakt dobrá. Ho! Tam si měl počkat. No však mám. Hej, dobehnul jsem vás. Jsem první, kámo, já jsem fakt první. Nekecám, jsem první, přísahám. Tak ještě to prejdi a buď první a bude to úplná parada, Gimrik. No a oni mi to teďka to... seberou. Á, hrozné vole časy. Já jsem se lípol dopredu a to jsem mal obísť. Javo, ty jsi mezi prvníma teďka. Jsi první. Javo, jsi první. Ha, nejseš. Už nesou prvý! Čo to ti povedal, že prvý bývajú poslední a poslední bývajú prvý? Kelo, stůj, koliká tady jsem? Kelo je třetí, sakra. Třetí som, yes! Já čtvrtý nebo pátý, to byl finish. Na to šikanuju. Gimrik je piatý. Čak, ale vidíte? Ale jak se tam doběhli. Čo to povedal, že prvý bývajú poslední? Tak jsem byl poslední, to je pravda. Javo, nič také si nepovedal. Report player, Javo. Javo, ty nic ne... To si robíš? Koukejte to, chalani. Koukejte na toho. Vy jste blázni. Chalani, vy jste drbnutí. Jemr, odskočit si z mosta. Ne, keď Javo pově, tak neskáčem, to je nebezpečné. Když by ti Kelo řekl, ať skočíš z mostu, tak skočíš? Yes. Tak, hoši, někdo z nás musí obsadit top 3, jo? Jinak nehrajem. To dává smysl. Easy win. To sa dá preskočiť sem tým boostom až tak? Áno, dá. Nevedel, normálne si pána, som prekvapený. Môže byť takéto. Takéto úplne šokantné to bolo. Takéto mám rád. Kelo, ja ťa vidím, jak si tam nabíháš. Asi si spadnul do toho, viď? Ja som nespadnul, ja som čakal, pretože som nemal cooldown. Jejminenko, to vážne, to sa takto pošmykol. Áno. Jejminenko. Hoďo do stroje, ja chyme. Sakra. Oni Kilo, mi to zrušili, tenhle a úplně ma to taky. Rozhodilo, ty kokos, jsem nebyl schopný to preskákat. Jsi vedle mě, Kilo, hnedka. Jo. Jej, Minenku! Ne, tam, já jsem skočil do úplně nejmenší prťavé vodičky. Sakra, nevidím. Tam, jo, dobrý. Kokos, toto je úplně hlupý reštart, já to nedokážem rozběhnout z toho checkpointu, já tam furt padám do té vody. Chlapci, jak úplný já matak, já jsem za tebou. Já jsem za tebou, nemaj boj. Fakt? Jo, ja som tam úplne sa sprosto zabil, nech skutočne veľa razy za sebou. A ja? Yes, hoši, som jeden z prvních. OK, tak už ne, ja som bol reálne první, kámo. No, však aj ja som bol prvý. A potom som bol 13. A ja som bol prvý, na inej mape. Mám to, som prvý, yes! Nice! Z Gamerika je Spider-Man, počujete ako strieľa tú pavučinu? Ja neviem. Kámo, ale ja som první, chápeš? Čakujem. You are spectator, desiatý. Ať už to skončí, ať to vidíme. Ani nehráme. Ale ja sa zlepšujem, z 13. idem na 9. Teraz by som mohli z 9. na 5. a potom z 5. na 1. Hoši, koukejte, som tady. Vidíte toho blázna tam hore? That's me. Môžete si se mnou udělat fotku. Kelo. Áno? Keď ti gamer povie, že skoč z mostu, skočíš. Yes.
No, čo vy trpajzlíkovi? Trpajzlíci. Já tě vidím, kilo, ty trpaslíku. Ty trpajzlíku jeden. A vodička, jak tu pošilupovali do nich nečici. Chlapci, kde jste? Já jsem první. Já jim dávám náckok, aby popušali ty pasce. Já jsem jo, to jsi první, jo? Myslíš, já jsem první, kámo. Já jsem první. Právě jsem vybuchnul. Já jsem první od konce. Kámo! Jak te... jako ma zastřelil? Cože? Ty pasce ještě ani nebol. Kámo, jak jsem vás tam sundal? Počkej, ty jsi zabiják? Tak to potom dává smysl, že první. Já jsem si říkal, jak to, ty jeden. Kámo, já jsem dal 13 kilo, já jsem dal 7 kilo na ranu. Ty jsi mě zastřelil s tím šípom, ty já jsem ani při té pasce ještě nebol. Jo no, mě taky. Čau, kilo. Ahoj. Jsi vedle mě. Ne, ty jsi za mnou. A jsi úplně, ale úplně. Chceš ale úplně. Tak rád já tam... Právě jsem skočil do vody, je. Úplně skočil do vody. Úplně jsme skočili do vody jako úplně lupy. Už druhýkrát jsem to spravil, protože jsem zabohl skočit na konci. Nebo už soustředěný, on při zabíjání ani rozpráva. On se lípne. Je to tak, no. Prostě klasické javo. Hlavně nechcem toho, aby... Ty jeden. Tam je zkrátka kilo, jo, to je ono. Ne! Ty neumíš skákat. Panikaril jsem, zle jsem skočil. Až moc se ti líbila ta zkratka. Jo, chtěl jsem si upravit znova. Uh-oh. Ty jeden, javo. Ty jsi mě naschvál to. Ty odpalil? Jo, to je parchant. Už došli, ale. Kelo, vidím tě. Yes! Cítil až pjatý, ale tak. Jo, já... Jsem před gamerom. Já sedmý, protože já o mě zabil, kdyby mě nezabil, tak by to dobře. Ej, javo, pst. Mě si ho páči povedať. Ej, to bylo. Ej, pst, tu dole něče je zaujímavé. No, čau, konečně. Čau, špunti. No. Boží, konečně. Kelo, jo, to kelo, ta šipka určitě to... neukazuje tam, kde máš jíst. Tam máš jíst na druhou stranu. Ok, dobře, tak jdem na opačnou stranu. No, hezký. Jaký prvý checkpoint mám za sebou? A já. To je základ. Nějaký trpajzlíci ma predbeli, lebo mi tu pascu pušťali. Co to těž nedal? Jak co se tam smějete? Počlupkali? Ne, mám to. Ne, jinak ušel někdo. Já jsem ušel. Ne, ty si neušel. Já jsem ušel. Ne, zabili ma! Takže neušel, já jsem ti to hovoril. Už ma chytili. Prej, já jsem ušel. Já jsem ušel, ale chytili ma. Boží pozor zeď, jo? Jaká ale jste roztomilý, když jste tak malinkatí. No, děkujem. Ne! Javo, hezky. Javo, ty si neušel. Ne, Javo to chytil prostě úplně. Tak je to normálně kámo týpek, co mě tady tak hezky vypil na té další lávce, že si ani neov... Ne, já jsem neuvědomuje. Ne, mám tak! Ano, on tě vypil, ne, na tom konci, že? Ano. Hezky, kámo, dobře, ne, týpek. To je úplně celé zle. Kelo, teďka si mě předběh, jsi třetí, Kelo. Ne! Bum! Byl jsi třetí. Snad ti to není... Trošku mi to... Jsem tam druhej, kámo, druhej. A já třetí. Nice. Hezky. Hezky tresky. Kámo, keby ma nevypol. O, to je krása. Škoda, že ještě chvíle není. No, na tom prvom mieste. Ale už jsme sa uzmiesili na všetkých pozíciách a každý sa už umiestnil. To je hlavné. Ja sa už iba zlepšujem. Ja už sa môžem zlepšiť už iba na prvé alebo druhé miesto. Ešte stále sa môžem zhoršiť. Ips. Kalani? Ips. Vedeli ste o tom, že tuto dole? No však poď na prvé miesto. Jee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 e
mám první checkpoint. Nice, už aj ja. Kamu gamer, ušli sme im? Jo. Ano, ja ušli ste im. Dobre, fajn. Ja bol to dobře čítnul s tým jumpem. Ale stále je predo mňou niekto. Á, tu sú spajky. Čau, jevo. Čau. Podívej sa, jak to blbie čítla, videl si to? Jo, do hrobečku. Gamer, môžeme byť prvý alebo druhý. Top 2, chalani, top 2, vy ste poď. Úplne prví, oni sú úplne vzadu, tí smrťáci, oni o vás netušia. Ale úplne? Úplne? Úplne. Že totálne, oni ma tu kempia. Ja budu prvý, jo? Chalani, nezastavujte sa. Jebo, ja budu prvý. Hlavne nevymyšľajte, volám, neutekajte do cestu.
Nezastavujte, pokračujte. Javo, nemysli na to. Nemysli na to. Ty jeden malinka, ty jeden malinka. Nice. Já jsem rád, že se můžeme iba zlepšovat. Z třetího na prvé, gamer z druhého na druhé. Já jsem povedal, že se můžeme jedině zhoršovat. Já jsem tě nechal, že jo. Javo, já bylo... se, lebo točíme ku mně. Kelo, dělej, budeš třetí. Kolika ty seš? Já jsem. Jo, jako zase si to dovrzal, musí být za to. Jak jako, já jsem to dovrzal, já jsem tam mal dvoch smrťákov, který ma v kuse zabíjali. Okej, okay, máme to tu, jsme první, Gamerik druhý a nějaký McMuffin třetí. To jsem já, to mám akorát kartonový oblek na sebe. Jo. Hej, jevo. Hej, víš o tom, že tuto... Kámo, právě jsem tu viděl někoho, kdo má level 30 v této minihre, že se mi to zdalo. A my jsme jaký level? Já jsem level 2. Fakt? Myslím? Jej, idem na smrť. Normálně smrťací javkuju. Berem zpäť. Ne, vystřelili šípy. Jo. A ušiel som im znova? A veľa ľudí je vpredu, ale neušiel si nikomu. Ale Evo, si vpredu. A ja som vpredu s tebou. Jak to že... tento obieha? Vonie zabil. Používaj boost. Teraz teraz sme asi 4 vpredu. Pred smrťákmi, nevedia o nás. Já jsem se zasekol blbou lampu. A vďaka tomu ma teraz predbehli dvaja do psej budy. Kamo, já jsem první znova. Nice. Yes. Cože? Dvakrát po sebe první. No tak. Cheaty, nevěříme. Kamo, to je to, co jsem hovoril, že já se můžem iba zlepšovat a už teraz lepší jako první nemůžem být, takže já už budem stále první. Kapeš to? Teraz, pán editor, to strihnite na to, jako bude posledný. Poši, vedeli ste, že? Čo? Lukas a Flaky Cape. Hezky, a 8 v top 3. Ten smrťák nevie, jak sa používajú pasce. On sa tam na mňa kúkal a ja som kúkal na neho. Ja som stál na tej pasce, či ju použije. Mm-hmm. Takže je výhoda, ak ste vpredu, tak úplne vyhrávate. No, ja teraz, som úplne chlapci. Vpredu. Kamo, ja možno budem... Smrťaci nepúšťajú pasce vôbec. Akože hat-trick asi nebudem mať, lebo tento pred nami je, ten by sa musel fakt, že zaseknúť. Teba sa zasekne. Smrťaci javkujú, nikto nepoužíva pasce. Nice. Kamo, nechaj mi to zlatý hat-trick. Na mého se je to. Nebo ne, to je konec, ne? To je konec, kámo. Kámo, pozri sa na ten čas, 3 stotiny sekundy, kámo, keby som trošku počkal s tým boostom, možno by som ho dal. Ja som v kuse pial. Hello? Yes? Yes? Nic nikto nič nepovedal. Ja som vedel, čo si myslíte. Chalani, neverte tej šipke, je to presne na opačnú stranu. Ale... Teda vlastne ani dole nemáte padať, máte ostať tuto hore. Kámo, ja skúsim dať lip, keď budem letieť. Aha, ja som to do trávy trafil. Ja som trafil tie listy hore, čo ono boli. Sem první. Nice, utekaj. Držím palce, Gimrik. Teď, a som úplne krásne na tom posledne mne zabil. Kámo, také lipy zle používam. Dobre, že som sa zastavil, by som drgnul do vody akurát. Padnul do vody. Tak já Kašlu končím, na kámo. Slavička. Já jsem naštvaný, já jsem fakt byl už tady u konce a ono mě to zabilo. Gamer, já jsem za tebou. To ještě máme šancu. Vidíš, lebo teraz před námi púšťa pasce. Jsme dvaja vpredu. Ty mě zabil před checkpointem, kámo. Já jsem úplně vzadu. Jak to Javo hovoril? Prví jsou poslední a poslední jsou prví. Aha. A potom je tu Kelo. Kámo, ja som skočil do tej poslednej vody, ktorá tam bola pred checkpointom, toto nie je fér. Tak toto dovrskávam. Napodobne. Ej, vrže. To za gamerom. Niekomu husle. Mrťacho, do kelu. Á, ďalší ma dobehnul, sme tu traja. Kokos, druhý som. Bolo dobré druhý. Ale o jakú stotinu sekundy zase úplne. Kolikátej? Šestej, ty. A ja siedmej. Kámo, on ma predbehnul o ani nie stotinu. Gamer, daj ešte pocenu, lebo som na s***. Tak posledná, musím teraz potvrdiť, že to bola náhoda. Tak sme to skipli, že? Jop, klasika, mne to nevadí. Ja si skočím z mostu. Jop, Kelo, za tebou, že prepáč. Prepáč, Kelo! No, táto je mapa, ktorú sme ešte nemali. Nová mapa. Tu dám, dívaj na to.
Mám to naplánované, presne to mám naplánované, ako to dám, ako to bude. Toto vyzerá ako velice profesionálny smrťací, bacha na nich. Ty kráso! OK, ty ostne zabijajú docela dlho, bacha na ne. Stalo? Skočil si do vody, ja som to videl. Jaj, tam bola voda? Tam bola voda. Aha, si to nebola náhoda, ne! Už by sme mali fakt skončiť. Mne sa úplne hlupo šmykl na tých svetelkách blbých a druzgnul som do vody. A práve som to boostnul do vody. Dobre. Mne sa teraz nedarí toto kolo do keľu. Kelo, keby si videl, ako mne sa nedarí, ale Gameroy mám pocit, že vpredu, lebo je úplne tichučko. Trošku, jo. Extrémne sústredený Gameroy. Úplne sústredený, no. Jenom trošku, úplne tichučko tam je, aby si ani smrťaci vpredu nevšimli. Ja si tiež myslím, že Gameroy vyhral 20 sekúnd. 120 vteřin. To som úplne obchádzal, ty kokos, ale radšej, aby som nespadnul. Lebo už takto som dosť pozadu. Budem len dúfať, že proste tí smrťaci zdržia ľudí vpredu hrozne. Jo. A berem späť, tí smrťaci teraz zabijú mňa. Ne, nezabili ma, okay, good. Jelo, ty si ešte predo mňou stále? Yes, perfektne. Krás, ale kde je gamer, kámo, ten je fakt... Hodne vepředu, bráško. Mohli by vás zabiť, Kelo. Ne, ďakujem. Kámo, ja sa zabiju sám, javo čau. Ja už som bol tady na konci. Yes! A oslavujem 5. miesto zase do Kelu. Koľko je? Javo, to byl mimochodem konec, ty vole, já kdybych neumřel. Co se mohlo být top trojcem? Já umřel před koncem. Ale jsme 5-6-7, konečně jsme vedla seba. Yeah. Ale chlapci, musíme to uzavřet, lebo už se zase začínáme zhoršovat. Už jsme vyhrali čo sa dalo a myslím si, že to nám stačí. No nič, každopádne priatelia, ak sa vám tieto deadraniky páčili a chceli by ste ešte niekedy ďalšie deadrany, kde sme sa neskutočne zabavili a aj povyhrávali niečo, tak určite dajte like alebo nejaký pekný komentár. Ak ste tu nový, tak sa nezabudne prihlásiť na odber. Všetky potrebné informácie nájdete dole v popisku, tak tam mrknite. A chlapom ďakujem, že si zahrali so mňou a vidíme sa niekedy na budúce. Majte sa a čaute sa. Ahoj! Ahoj! Hello.